Čau, já jsem Jakub Wall, jsme z Gizmánie, vítáme vás tady v Rich Paradise, kde chceme dneska natočit video tady s jedním z nejlepších českých koloběžkářů Minim. Čau. Dneska to bude how-to. Dneska to bude how-to a natočíme něco jednoduchého, protože Kuba už má svém kanále jak na Telvip, jak na Barspin, tak to propojíme a uděláme Telvip tu Barspin. Kuba jako, je fakt, že já mám taky jako nějaký Telvip z roku, nevím, 2000, ale Kuba, co je za kamerou. Jo, přesně tak. Odkaz bude ve videu samozřejmě. Protože to u mě ty základy, že jako máte dávno, že jedu. Třeba ty Kubo, že jo, už před 18 rokama, ty Kubo, ty taky. Takže jde o ten Telvip samozřejmě, který se učíte takhle. To už najdete přesně v těch vašich videích a barspin určitě taky, ale pak jde o to, abyste se naučili ten telvip pořádně chytit ve vzduchu, abyste tam ještě ten barspin, tak musíte prostě pořádně udělat rychle a prostě rychle, jde o tu rychlost, ne přesně jenom o tu rychlost, musíte to rychle nalepit a poslat tam ten barspin, já vám to teďko názorně ukážu, že vy jenom vyskočíte takhle a pošlete tam ještě ten barspin a teď to uděláme s tím barspinem, jo? Takže se rozhodnete, uděláte telvip a barspin. A to je všechno. Chce to jenom trénink, chce to bunny hop. Mě za tu výuku telvipu mě docela hejtovali celý roky lidi, že jsem je to naučil takhle. Jo, že se to... Ale spousta lidí říká, že je lepší to kopat tou přední nohou. No já to kopu přední třeba, já to kopu teda přední, ale když já jsem začínal a koukal jsem na to tvoje video, tak jsem se to učil jako taky tak. Prostě v začátku jsem to taky tak kopal a oni si to pak lidi jako přeučej, že jo. Tam jde, ono jde hlavně o ten švih rukou. Přesně, no. Jako vy na jednu jakou nohou to vlastně kopnete, jestli přední nebo zadní, ale musíte se prostě naučit točit tu koloběžku také tu osmičku pěkně, abyste to co dokázali co nejrychleji roztočit. Takže ono to je vlastně úplně jedno. Ještě mi zajímá jedna věc, teďka jak tady Jára ukazoval to s tím točením, jo. Tak to je jedna z věcí, která je důležitá se naučit pro telvip. No, že když se učíš telvip, tak samozřejmě musíš se naučit to kopnout a chytit, ale taky se musíš naučit tu rotaci, kterou si můžeš prostě takhle trénovat na zemi. Mm-hmm. Stejně jako já nevím, když se učíš olíčko na skateu, tak si můžeš jen tak jako na zemi zkoušet tahat nohou, jestli to a naučit se tím ten pohyb. No. Tak co pro VIP bar je dobrý si naučit? Jestli je dobrý naučit se nejdřív takhle ve vzduchu dělat jakoby tu rotaci dohromady. My, jestli to je jo, jako určitě při tom vibáru je teda, jak jsme se před chvilkou bavili, jestli to kopnou přední nebo zadní nohou, tak určitě při tom vibáru je lepší to kopnout přední, chytit se to tou zadní, protože vy si tam tu přední nohu necháte místo ještě na té desce a stihnete tam pak dát ten barspin, jo. A pak stihnete tam dát tu přední nohu, takže určitě je dobrý si to zkoušet teda kopnout, takhle chytit zadní a protočit ten barspin. Jo, a prostě pořád si to takhle zkoušet. Takže přední, zadní, barspin. Přední, zadní, barspin. Tak, já dám takovou sérku, když jde o ten VIP bar, tak já bych to dal přes tu pyramidu a pak zároveň v tom rádiusu, ještě tam. Ríša nám jde ukázat, jak se dělá VIP bar pořádně. Jo, do frumbora. Ne. Pojď, vole. Pojď. Uděláme nejdřív teda normálně VIP bar, jak se má dělat. Takhle mini, jo? Jak říkal Ríša, tak jestli to má dělat, dělám prostě paťavý bárko, ale mě to vůbec nevadí. Paťavý znamená tak, že to dělám jakoby v rotaci takhle, a měl bys to správně dělat proti rotaci jako takhle, ale mě to vůbec nevadí. Ale mini to umí na obě strany, takže zase to je jenom vtip. Doufám, že se každý, kdo viděl tohleto video, teďka velmi rychle naučí vibár. Posílejte nám videa, třeba na Instagram nás označujte, jak jste se ho krásně naučili, dávejte tam nějaký, co bychom mohli dávat za hashtag. Hashtag, když jsme byli u toho VIP bar, tak bych dal mini VIP bar, hashtag. OK, hashtag mini VIP bar. Napíšem to všechno do popisku a doufám, že uvidím co nejvíc videí a že uvidím pořádný progres. Díky mini, že jsi nám to vysvětlil, těším se u dalšího návodu. Taky, čus. Čau.